Až přijde sultán, vyřiďte mu, že jsem jel domů. Ctilý Bašo. Nechci odtud pryč. Prosím. Chápu, že mě nechcete mít ve svém paláci. Ale dovolte mi, abych zůstala tady. Přistoupím na všechno. Nedělejte mi to. Nevdávejte mě. Prosím. Valide sultán, vítejte v paláci. Před chvílí mi oznámili, že jste se vrátila. Co se to dole v harému děje? Konkubíny si tam dnes uspořádali večírek. Čí je tohle výmysl? To harem sultán nám to přikázala. Chtěl jsem jí v tom zabránit, ale nepodařilo se mi to. Symbile, i hned tu hanebnost ukonči. Hirem, řekni, ať přijde za mnou. Okamžitě. Jak přikazujete výsosti? Kam ten deník mohla dát? Co to tady děláš? Uhni. Život už tě netěší, he? Co děláš v mém pokoji, no? Já tě zabiju! Zabiju tě! Nech mě! Zabiju! Nigar Kalfo, co to děláš? Ale odtud! Přestaň! Já tě rozmačknu, jak hade! Pus! Rozumíš? Rozumíš? Rozmačknu! Zabiju! Zabiju! Tak! Zabiju! Odejdi odsud honem zde! Pust! Zabiju! Nigar! Pust mě! Zabiju! Proč to děláš? Vyhazují mě pryč. Vykázali mě odtud. Té hudby a tance. Symbile, co se děje? Vrátila se Valide sultán a chce se s tebou hned setkat. Skutečně? Ano. Jak milé. Zábava skončila. Honem, uklidte to tady. Aby se tu dalo ze země jíst. Honem, rychle, rychle. Nepřejte si, abych se rozlobil. Thank you.
bez vás je tenhle palác tak... tak pustý. Prázdný, opuštěný. Už jsem to tam bez vás nemohla vydržet. Vaše přítomnost mě drží na nohou. Nedokážu odolávat té bolesti, když nejste vedle mě. Kde je Nigar Kalfa? Neviděla jsem ji. Tady jí nebylo potřeba. Poslal jsem ji pryč. Dobře. Válide. Velice ráda vás vidím. Vítejte. Děláš to všechno na schvál. Já jsem něco provedla. A co pak je tohle? Jaká hanebnost pořádat teď večírek? Jen jsem chtěla, aby se harem trochu pobavil. Když už děláš tyhle nestydatosti, tak si je pořádej v soukromí. Jak můžeš využít harem k takovýmhle věcem? Víš, jak jsou teď na tom lidé venku? Všichni žijí jen tou nemocí. Naši podaní strádají. A vy se tu takhle bavíte. Cokoliv udělám, je špatně. Neodmlouvej mi, ať je odtud. Dostala jsi aspoň co proto? Utíkej za Válide, určitě ti chyběla. A hlavně mě nezapomeň pomluvit. Není vám nic? Tohle jsou jistě ty nejkrásnější oči na světě. Hořím lásku. Miluju tě, Armina, na to nezapomeň. Oh.
je vám dobře? Zase pláče. Vy ho neslyšíte? Mehmedův hlásek mi pořád zní v uších. Jako by mě volal. Sultánko, náš synek si hraje s anděly na nebesích. Pán si ho vzal k sobě. Žije tam šťastně a pokojně. Uvěřil jsem v ní, stejně tak, jako věřím v Boha. Jsem oddaný vám i rodině. A věřte mi, že má oddanost nezná hranic. Jestli mi budete věřit a jako já děkovat Bohu, čeká nás nekonečné štěstí. Chápete, co tím chci říct? Ano, chápu. Bez ní nejsem vůbec ničí. Kde pak je sultánka? Pihrem sultán dnes zůstane u jeho výsosti. Musím s ní co nejdřív mluvit. Co mám dělat? Přijde ale až ráno. Snad nemáte starosti? Ano, a jaké? Potrestají mou milou. Vykážou ji odsud. Vítej, Máhirem. Sulejman. Už celé dny se v harému nikdo ani neusmál. Chtěla jsem děvčata trochu poveselit a uspořádala jim večírek. Ale přišla Válide a rozlobila se na mě. Nerozumím tomu. Vše, co udělám, je zlé. Vůbec mě nemá ráda. Ale já tě miluju. Je ti to snad málo? Což pak je to možné? Za tvou lásku bych klidně dala celý svět. Ale jestli mě jednoho dne přestaneš milovat, zármutkem umřu.
Žádné mluvení o smrti, zakazuji ti to. Nyní už chci vidět jen tvou rozesmátou tvář. Princezno, co je s vámi? Celý den jste nic nesnědla. Nepromluvila slova. Jenom přemýšlím, Carmino. Ale nemohu najít žádné východisko. Hledáte snad způsob, jak uprchnout? Kéž bych to věděl dřív. Připravil bych Válide sultán její oblíbené jídlo. Nikoho nepotěšilo, že jsme přijeli. Využili jste naší nepřítomnosti a všechno nechali ladem. Chraň Bůh, kdo by si tohle dovolil? Já ve strachu z boru ani nevycházím z kuchyně. Daj hatun. Už chápu. Ty mi nedáš klid. Tak mluv. Je tady taková záležitost ohledně Nigar Kalfy. Na to jsem se chtěla zeptat. Paša ji poslal zpět, jak to? Co se stalo? O tom nic nevím na mou duši. Bylo mě jí docela líto. Není v dobrém stavu, tak jsem jí to nechal do doby, než se vrátíte. Ale stala se pro harem noční můrou. Už vůbec nevychází z komnaty. Naposledy se pohádala s Gilšach. Skoro tu nebožačku zabila. Tak jsem to pověděl Pašovi, že s ní třeba promluví a přivede jí k rozumu. A on, že jí máme poslat pryč. Bože. A co jí trápilo? To já právě nevím. Netrap se kvůli mě. Mně je dobře. Mé srdce pláče, Armin. Ty moje jediná láska. Tohle měl být náš osud. Jsem tvá jediná láska, Báli? No jistě. Jsi moje milovaná žena. Zůstaň. Nebo já půjdu s tebou tam. Prosím. Jdi k nám domů. Mé srdce půjde s tebou. Ať už se vydáš kamkoliv, mé modlitby tě budou provázet. Udělal jsi mě tak šťastný. Thank you.
sultánko? Děje se něco? Přestaňte. Sultánko, prosím vás, ne. Sultánko. Sultánko. Nech jí. Tebe něco trápí, viď? Pověz, co máš na srdci. Kdo si neumí postěžovat, tomu není pomoci. Nemám, co bych řekla. Víš, že tě mám ráda. Chtěla bych ti pomoci. Ale když budeš mlčet, tak tě neochráním. Vy se tím netrapte, Daj. Já si to celé nějak vyřeším sama. Jak si přeješ? Zítra tě pošleme do Starého paláce. Nějakou dobu tam budeš sloužit. A až ti najdou vhodného ženicha, hned tě za něj vdají. Kdybych tu tak mohla zůstat do doby, než se vdám. Prosím. Sultánko, vítejte. Nigar Kalfo, dobře, že tě tu vidím. Děkuji ti za všechny služby, jež jsi pro mě vykonala. Vím to. Stála jsi po mém boku a spravovala můj palác. To je má povinnost, Výsosti. Chci zapomenout na všechno, co se stalo. I ty zapomeň. To je asi tvoje, viď? Ano, to je. Bylo to v mé komnatě. Asi mi to upadlo, když jsem uklízela. A já si říkala, kde může být. Děkuji. Matka je ve své komnatě?
Ano, je tam, sultanko. Výsosti. Pojď, Malkočoglu. Pašu. Upřímnou soustrast. Připojuji se. Děkuji vám. Nějaké pokyny před odjezdem do Budína? Očekávám vaše rozkazy. Přeji šťastnou cestu. Čeká tě důležitá povinnost. Protože mým jménem budeš korunovat krále. Vydej se na cestu ještě dnes. Bez obav, sultán. Vídeňský palác. Arcivévodo, kdy se konečně pomstíme Osmanům? Už je nejvyšší čas. Kdy jindy chceš usednout na uherský trůn? Kdy jindy si chceš vzít zpátky naše území, které nám sultán Sulejman zabral a které ovládá? Princi Fridrichu, nenechávej se unášet a ovládat vztekem. Protože dokud je uherská koruna v Budínském paláci a dokud zůstává zápolský respektovaným králem, do té doby není na trůnu volné místo pro mě. Tak dobrá. Ale jestli ti tu korunu z Budínského paláce přivezu, tak je zřejmé, že se králem staneš. Kdo má korunu, ten vládne, je to tak? Ano. Když přivezeš zápolského korunu, pak se stanu králem já. Jistě, že přivezu. To ti slibuju. Ukážu sultánu Sulejmanovi, že u nás se ho nebojíme. Vše jsem spálila. Dívat se na to mi nepůsobilo nic než bolest. A pak jsem si do rána četla v Koránu a modlila se. Moje malá holčičko, dálí Bůh tvou bolest odvane vítr jako ten popel. Amen. Amen. Matko, přijeďte dnes večer do paláce. Budu čekat. Chci, aby byla rodina pohromadě. I Sulejman měl starost. Chtěl tě navštívit. Přijeďte všichni. Budu poctěna. Přijedeme rádi. Hlavně, že tobě se už ulevilo. Pane Bálibej je velmi smutný, ale tato povinnost ho postaví na nohy. Doufám, že to tak bude. Protože tak uvědomělého a obětavého beje budeme vždy potřebovat. Určitě. Jinak rodiny postižené morovou epidemií, zvláště ženy a děti, jsou pod naší ochranou. Dobrá. Dopřejte jim péči. Jistěže. Jak je Hatidže? Vede si dobře. Až ji navštívíte, bude se cítit ještě lépe. Přijedu. Když dovolíte, pozveme i princeznu Izabelu. Přála si sultánce vyjádřit soustrast. Nejctihodnější ze všech sultánek. Co se stalo? Od včerejší noci vás hledám. Tak si mě našel, mluv. Sultánko, Nigar posílají do starého paláce. Proč pak? No, já tomu právě nerozumím. Valide jí v paláci dala nějakou funkci, ale Ibrahim Paša jí prý nechce ani tam. Není už ani v harému jeho výsosti. Zkrátka a dobře, Nigar Kalfa odsud byla vyhnána. Pro lásku boží, udělejte něco. Zachraňte ji, vždyť je jí škoda. Nikdo jiný jejímu odchodu nemůže zabránit. Dívky, nezapomeňte na truhlici.
Co se na mě díváš? Už jsem ti řekl, abys mi tohle nedělala. Náš harem má zavedený pořádek. A ty to víš moc dobře. Sultánko? Co se tady děje? Nigar Kalfa si zbalila věci a odjíždí z paláce, sultánko. Nigar nikam nepojede. Zůstane tu. Ale sultánko, Ibrahim Paša... Zůstane, jak jsem řekla. Dívky, slyšeli jste, sultánku? Ty věci vybalte a poskládejte zpět. Odejděte. Gile, i ty jdi, nech nás o samotě. Jak poručíte, paní? Dcerko. Výsosti? Kde je Hirem? V hamámu výsosti. S vaším svolením. Máš krásný náhrdelník, ten je tvůj. Ne, ten je maminčin. Vzala jsem ho z její šperkovnice. Je pěkný, dcerko. Ty jsi nejoblíbenější správkyně v harému. A Ibrahim se o tebe stará. Cože jste tak najednou nepřátelé? Chraň Bůh, sultánko, to nejsme. Z ničeho nic se svrátila. Od toho dne je tvé chování podezřelé. Řekni, co se stalo? K čemu mezi vámi došlo? Ibrahim Paša mě obvinuje z toho, že si Hatidže sultán sáhla na život. Zlobí se na mě, že jsem nebyla u ní. Předtím mu zemřel synek. Ani tomu jsem nezabránila. Samé nemoci, pak smrt. Ten palác mě dusil. Už jsem to nemohla vydržet. Tak proto tedy. No nic. Co nejdřív se vzpamatuji. Jinak tě nebudu moct chránit. Sultánko, jsem ti zavázána. Děkuji ti. Jak ti to jenom oplatím? Oplatíš, až přijde čas. O to se nebojím. Ibrahim Paša nám přikázal, abychom ji poslali do starého paláce. Pokud tak Ibrahim Paša rozhodl, proč jste ji neposlali pryč? Už jsme ji balili, válide, ale Hirem sultan nám to prostě nepovolil. Co znamená nepovolila? Ona snad řídí harem? Já tady poroučím, taky pošlete pryč. Valide sultan, odpusťte mi, ale chtěla bych vás o něco požádat. Povídejte, daj. Nigar Kalfa je tu už léta. Pro palác a sultánskou rodinu vykonala mnoho. Dosud se nikdy nedopustila žádného přestupku. Neslyšela jste, co se říká?
udělala kolem sebe rozruch. Slyšela, Válide. Ano. Ale moc lituje toho, co provedla. Když jí dáte ještě jednu šanci, napraví své chyby. Co se stane, až to uslyší Hirem? Bojím se jí, princezno. Ta žena je nebezpečná. Každou chvíli by měla přijít. Princezno? Připravte se na cestu. Dostal jsem příkaz odvést vás do paláce Ibrahima Paši. Sultan, Sulejman tam taky přijede? Počkám na vás venku u kočáru. Carmina, připrav mi ty nejkrásnější šaty. Mirimach. Tatínek přišel. Proč jsi mi to nedala vědět? Zůstal jenom chvilku. Nestačila jsem vám to říct. Má paní. Právě jsem mluvila s Dáji Hatun. Celá sultánská rodina jede do paláce k Hatidže na návštěvu. Opravdu? Mhm. Jak hezké. Nilüfer, pomoz mi se nachystat. Musím být moc krásná. Můj pane, vítejte u nás. Račte. Válide. Blahopřeji, Pašo. Hatidže se vám vrátila. Děkuji vám, sultánko. Račte. Vítej, můj bratře. Se svolením jeho výsosti jsem pozval princeznu. Dej si, dokud je horká. Sám jsem ti ji připravil. Vždyť už jsi skoro kost a kůže. Budu se o tebe pěkně starat. Na trápení zapomeneš. Moc ti děkuji. Je výtečná. Nech si chutnat. Jedinou starostí v paláci je teď Nigar? To nemáš nic na práci? Někdo by si mohl myslet, že jsi do ní blázen. Bože, co to meleš? Nigar Kalfo? Pojď sem. Prosím, Symbile? Válide, sultan vydala příkaz, kterým si byla znovu jmenována správkyní harému. Ale už nejsi Hinkar Kalfa, na to pozor. Odteď buď opatrná. Jakmile uděláš jedinou chybu, půjdeš. Tak. Rozumím. No. Es, hlupáku. Co kdybych rozdal sladké? To bys mohl. Jak se vám daří? Děkuji vám. Dobře.
Doufám, že vás neobtěžuji, pane. Kde pak? Přeješ si ode mne něco, sultánko? Užij si to, pašo. Však já ti tohle všechno jednoho dne oplatím. Ten den nikdy nepřijde. Princezno Izabela, ten náhrdelník patří vám. Už si ho raději nikdy nesundávejte. Mockrát děkuji. Když dovolíte, půjdu si ho připomnout. Prosím. Pořád jste tady, princezno Izabelo. Pojďte vedle. Přestaňte! Nechte mě! Říkám, pojďte sem. Pusťte! No tak! Co si to dovolujete? Proč jste tady? Přiznejte se. Ibrahim Paša mě přistihl na moři a odvezl mě zpátky. To vám nevěřím. Pěkně jste to na mě nastražili. Ibrahim Paša a vy proti sultánu Sulejmanovi. Já vás prokoukla. Mě obelhat nemůžete. Nezapomeňte. Za tohle mi drase zaplaťte. Nedotýkejte se mě, dost! Já nejsem vaše služka. Rozuměla jste? Nejsem vaše služka. Ke mně se na to nebudete. Já jsem totiž princezna. Nejsem otrokyně jako vy. Já jsem otrokyně a vy jste princezna, opravdu? Ha! Ano, tak to je. Já nejsem vaše hračka, abych odjela, když mi to nařídíte, anebo zůstala, když se vám zachce. Nemáte právo mi říkat, co mám dělat. Takže vy nechcete odjet. Zamilovala jste se. Zamilovala jste se do Sulejmana. Mluvte přece. Odpovězte mi! Ano, zamilovala jsem se. Co uděláte? Zabijete mě? Ha? Do toho. Je mi to totiž úplně jedno. Vidíte? Já už tady totiž jsem. Po Sulejmanově boku. A věřte mi, když to bude nutné, budu se bít. Rozhodla bojovat.
opravdu? Dala jsem vám příležitost, abyste odtud uprchla. Ale vy jste se zbláznila a promarnila ji. Já chci sultána Sulejmana, chápete to? Proč bych tady prchala? Sultánko, princezno, promiňte, že vás přerušuji, ale jeho výsost se chce vrátit do paláce. Kromě toho, mám pro vás od panovníka důležitou zprávu, princezno. Proč se na mě díváš? Sultánko, jen se dívám, jestli něco nechcete. Ano, mám přání. Můžeš jít a splnit mi ho? Samozřejmě. Stačí říct, udělám, co poručíte. Jdi a zavraždi tu ženu. Teď ve dne? Za světla? Jak to mám udělat? Říkala jsi, že uděláš vše. Bojíš se? Sestra Špitel. Tuhle dýku si nechám. Najdu si způsob. Nemějte obavu. Pašo, stůjte! Vaše příkazy byly vyplněny do puntíku. Čekáme. Děkuji vám, Dáje Hatun. Co ta tady dělá? Co to znamená? O tom jsem s vámi také chtěla mluvit. Mluvte. Hirem sultán ji zabránila v odchodu. Na to jsme mluvili s Válide, která uznala za vhodné, aby tu zůstala. Bude dále pokračovat ve své funkci správkyně harem. Pokud si to tak Válide sultán přála. Dobře. Princezna Izabela už tady jednou byla. A teď přijela proč? Nevidíte její věci? Stěhuje se sem. Ach, můj Bože na nebesích. V harému poteče krev.
Zase se něco děje? Proč jsi přišla? Zdál se mi sen. Kéž by se tak vyplnil. V Bolestech si prosila o pomoc. Tebe jsem prosila o pomoc? To byl tedy hloupý sen. Měla jsem pravdu, teď už ti nikdo nemůže pomoci. O čem to mluvíš? Říkala jsem ti to. Izabela, jednou bude tvůj konec. A vidíš, vše, co jsem řekla, se splnilo. Tvůj konec se blíží. Ona je už tady. Už patří k harem. Kdo? Princezna Izabela. Jdi odsud. Vymýšlíš si. Pokud mi nevěříš, tak běž. Jdi a přesvědč se. Toto je harem sultána Sulejmana. Odteď jste v jeho službách. Patříte do komnat pro oblíbenkyně. Přistoupíte-li na zdejší pravidla, budete si u nás užívat jako v ráji. Mým jediným přáním je štěstí mého drahého syna. Proto si přeji, abyste vládci porodila zdravé prince. Dobrotivý Bůh ať vám žehná.